сядем мы на танки, мы разрушим ваши замки. Бойтесь, бойтесь, олигархи, мы из пешек сразу в танки. Русская революция, революция, страшная революция, это русская революция, революция, страшная революция, это русская. О, курва! Zdravím všechny, tady je Flagan CZ a vítejte v tom nejblbějším dnu v celém týdnu. Ano, je tady další nedělní blbost a dneska jsem tady společně s největším milovníkem koček a jejich zadků, Šmejdem. Tak, řekni něco o tvém těžkém životě, jak jsi vyrůstal, co jsi dělal doteď. No, pověz jim všechno, celý tvůj životní příběh, který napísal jsem život. Pověz jim, co máš rád. Kysinky. Ano. Vydělky. Ano. Kocouří. Ano. A kocouří zadky máš taky rád? Jo. A jak to? Proč máš ten kalendář Miss Kočičí zadek 2014? Vysvětlím to. Že se mi to líbí. Líbí se ti to, jo? A chci to vyhodit. No, takže tuhle hru jsi vybral ty, že jo? No, vybral jsem si, ale abych nebyl potupen, tak si vybral Šmej, že jo? Jo. No, tuhle hru jsem dostal od Haničky, neboli Geeksys. A jsem teda zvědavý, jak to dopadne, no. Co ty na to, už se těšíš? Tak jdeme tam založit nějakýho toho kocoura, no. Nová kočička, nevím, co tady dělá ta Jolanda. Co už, no. Ježiš, to dopadne. Tak, kterou si vybereme? Mainská mývalí, tu máme my, že? Jmenuje se Piškoda, pořád nám sere před dveře. Jo. Ta hudba! Tomu říkám správná kočičí symfonie, sakra. Tak si vybereme třeba z Bengorovskou kočku. Bengalská bengorovská kočka. Já jsem spíš na ty kočky, než na ty psy, protože já nevím, my máme taky psa, ale oni strašně smrdí, já si prostě nemůžu pomoct. Možná teď hejtři a milovníci psů říkají, ty taky smrdíš, no ale, no tak hlavně nedávejte ty psy do těch leopardích a gepardích oblečků a ty Yorkshire, ne, to není dobrý. Tak, musíš mi pomoct, ale to je tvoje hra. Který obojek vybereme? No, no. Který je víc svegózní? Který má víc svegů, tenhle? Výborně. Chlapec s děvčem? No, tam se ti chlapec nebo děvče? Děvče. Děvče? Tak bude to děvče a bude se jmenovat jak? Šmejd. Ale! To seš ty. Bude se jmenovat Lakatoška. Po největším Cigošovi Pepovi Lakatošovi, kdo si ho pamatuje z mých starých videí. Bude to Lakatoška. Datum narození 1.3. nebo to je asi 3.1. spíš. No to je jedno. O, má velkou poslušnost 23. To budou zase komenty o nejfejkovi, ne? Ne, dobrý. Bytost 17. Velmi agilní. 18 výdrž. A inteligentní 24, no. To jsou mi věci. Adoptovat, tak jdeme na to, Lakatoška, super. No. Tak, co se tady dá s Lakatoškou dělat? Můžeme ji poslat na přivýchovu? Nové zvířátko za váš kliknutím na obrazovku, perfektní, tak pojď more. Ne, dobrý. Tak, musíme... Tak, proti gypsoidským blechám ji musíme pořádně. Tak. Dobrý, Dobrý. Tím, že jsme naši Lakatošku trošku posprejovali cigánským morem, tak se zvýšila poslušnost, to je dobře. O zvířátku, tak, povely. Těmito tlačíky můžeš zvířátku přikazovat, tak. Asi jak nám zajde do obchodu pro pivo, jim říct nemůžeme, ale tak. Už umí něco? Povely. Tak ne. Tak něco koupíme. Něco koupíme, jo? Tak, červený šátek, ať je jak Aska Gangsta, ji koupíme. Nějaký bičík tady není. Sombrero, taky může být dobré, taky koupíme, super.
Jsou tak červené klubíčko, tak aby nebylo smutno, kamoše nedostane. Obyčejné kuchyňské židle z IKEA za 250, tady potom jsou, to nechceme. Levné žrádlo pro naši kočku, jen to nejlevnější. Výborně. Tak. Přiměl si své zvířátko mluvit, no to je krása, ono to bude mluvit, tak povídej, přeháněj. Co to říkal? No. Ty zuby. Tak, dala by si co do nosu klobásu? Lakatoško, dala by si... To je dobrutka, co? Dala by si do čumáčku. Dobrý. Ona mi řekla, že jsem hodná holka. No, děkuji, děkuji, že jsi taky hodná holka. Hodná holka. Ne, za málo. Umí své zvířátko povelt, ne, ono mi to rozkazuje, ta hra. Vyšňoř ho a pak ho vyfoť. Půjde to na Instagram a vyhrajeme cenu. Vyhrajeme jak na Xtínu hřeben. Za nejlepší kočku, tak pojď, baby. Oh, krásná fotka. Tisknout? Opravdu chceš tisknout? Ano. Ne, ono mi to netiskne. Ne, ono mi to začalo tisknout. Nevím, jestli slyšíte moji tiskárnu, ale tiskne mi ta fotku mojí nový kočky. Ach jo. Ukažte, jak to dopadlo. Dívej se na to. A tak to si dneska vyvěsím nad postel. Super, tak povely. Jaký mám dát ty povely? Dobrý, první musíme okoupat, tak. Dobře, jako koupeme naši kočku, tak. Tak, pojď se koupat, smrajochu. O, má málo lásky. No, za chvilku přijde velký Bob a on jí ukáže, co je to láska, tak. Moje věci. Kartač na osla, to nebudeme potřebovat. Tak pojď, kde máme to sombrero, jak si nasadit to sombrero, tak, tady máš, gangstře, super, tu má, ohoho, tak, můj malý, moje nová lakatoška se má velmi dobře, tak chytaj, super, ještě, no to je parádní, sice, proč jí přes to sombrero jdou vidět uši? No, ještě jednou si zaskotač. Ano, no, jak se tady máš dobře. No, ale jak tě hodím do té vany? Vysvětlíš mi to? Asi ne. No, hlavně, že tě tu mám vytisklou. Počkej, baby, ještě jednu fotku na Instagram. O, sluší ti to, baby. Tak ještě. O, tak tohle vyhraju cenu, baby. Počkat, ještě z pravého úhlu. Počkej. Běž, otoč se o trošku. Tak, ano, blízko. O, výborně. Oh, krásná, baby. Tak, ta půjde. Povídej. Tak, tu máš dobrutku. Oh, dala by si tuhle mňamku, co? Dej si. Oh, hodná holka, tak. Ještě jednu dobrutku. Tohle nestačí. Ježíš, dívej se na ty kosti. A ještě žebra ti jdou vidět. No, ještě si dej. No nikdy. Víš, co se říká to staré astécké pravidlo? Nikdy není dost dobrutek. No, si myslím. Ah, to je tak hezky, když mi říkáš, že jsem hodná holka. Už nám došly dobrutky. Tak. Jak tě vykoupeme? Právě si v povelu nevyhrál $17. Danke, zupa, zupa. Tak. Mám tady nějaký bazének nebo tak, něco takového, čepička s vrtulkou, to nepotřebujeme, atraktivní myška. Tak, pro moji kočku opět to, tady je sleva, 3 pytle jenom za 8, tak to beru, že? Jinak by to stálo celých 9. Dobře. Tak, opět už tady pohybujou cigánské viry. Dobrý. A, zvýšila se opět poslušnost, tak se mi to líbí. A utíká do boudy, ale pořád nevím, jak ji mám vykoupat. Já ti naučím nějaké ty povely. Asi ještě není... Pojď. Co to vůbec je? Vyhubovat, dobrý. Já vím, že jsem hodná holka, počkat. Hon, dobrý.
Dáme jim zase nějaké moje věci. Na no, tu máš žrádlo. O, co tu robím? Ojojoj, tak tady. Dobrý, hodná holka. Tak, hodná holko. Už by ses mohla naučit nějaké povely, jako přines pivo, udělej kebab a tak podobné, ale to zatím ještě neumíš. No tak, tu máš levnou vodu. Výborně. No a podívejte se, jak je spokojená. Stačí jeden den flajganské převýchovy a hned ty kočky jsou jako vyměněné. Ještě z ní udělám geparda, no. Nezapomínej, že se blíží povel dne. No, ale já nevím, jak ji mám okoupat. Já nemám zkušenosti s koupání s kočkama. Standardní obývák pro nové klienty. Aha. O, záchod! Aha, za záchodem nemůžeme jít. O, světle modrá vana, super. A jak to někam dám? Tady asi nemůžu, takže... No, došla mi voda, tak já koupím vodu. Levné žrádlo, konzerva, tady, tu nejlevnější. Tady zase sleva, bože můj. Zůstav jak v Kauflandu. Tak jdeme do koupelny. Tak běž do vaničky. Už napouští ve vaničku. Tak. Tak běž do vaničky, já se pak k tobě připojím. Tak běž. No běž do vaničky. Tak šupej. Tam máš povel. Běž do vaničky. I když to se kočka moc nelíbí. Tak si, zajdi si na záchod. To se nepůjde. Ale proč myslíš? Proč myslíš, že to nepůjde? Spadne. Ne, ale prosím tě. Máš říct pevno jak Pamela. Proč myslíš, že bys tam ne... No, konec, už nepouzuj prosím tě a běž do vany. Pořád by nám pouzovala modelka jedna. Ale nekňuč, běž do té vany. Proč tady není prostě nějaký... Ona pořád by pouzovala, ta kočka. Běž do vany. Ne, ona se akorát dívá na tu vanu. Ach jo, s těma kočkama to není lehké, to vám povím. Ne, já ji prostě nemůžu naučit ty povely. Zase by pouzovala, no dobře, tak jak ji vyfotím, jak jsi spokojená. Krásná si, to si taky vytisknu, ano. Tisk, super, už se to tiskne. Ach jo. Tak. O, už jde na záchod. Ne, ona jenom očmuchává záchod, super. No, trošku mi tam spadlo, jak jsem tam byl naposledy, omlouvám se ti. No, děkuji, že jsi to snědla, aspoň to nemusím uklízet. Ne, prostě do té vany nepůjde. Hlavně, že tam má Louis Vuitton záclony, ale nechce se jí tam. No dobrá, tak já ji teda nebudu nutit do věcí, do kterých nechce. A jdeme teda... O! Ne! Ne! Proč? Já jsem vykakala, že? Ne, ona udělala pěkný binec. Tvoje zvířátko udělalo pěkný binec. Uklidíš ho tak, že na něj klikneš. Oho. No jo, sorry, no ještě poměř dví. Ještě poměř dví. Ona se tam prostě vysere a ještě poměřve, jak to uklidím. No, a už to mám v rukou a teď to po tobě hodím. Na, tu máš to, tu jsem, tuho máš po hlavě, no, tak. Dobrý. Pěkný čurbes tady udělalo, no. Měl jsem si to vyfotit ještě. Tak a teď běž do vany, ne, tam se ti nechce, že? Ach jo. Tak jdeme pryč. Jdeme pryč. Nedržkuj. Nepouzuj, jdeme do kuchyně. Pustíme si trošku rádia. Pustíme si tam Mareša a Evropu 2. Co nám tam poví nového, pěkného. Ne, místo toho tam zazhraje ta kočičí symfonie. Co je tady? Já na to nemůžu vůbec... Ona by pořád jenom pouzovala. Omlouvám se, tady lakatoška mi vypla natáčení. Ach jo, ty kočky. Tak víš co, baby. Nepouzuj. A jdeme ven. Jdeme zpátky. Ne, ona tady má pokojíček. Ježišmarja, co jsem nějaká Paris, že si může dovolit pokojíček pro kočku. Co ty tady, prosím tě, z toho máš takový... Proč máš vyplaznutý jazyk, prosím tě? Co je na tom tak úžasného? Že tam utrácí 500 000 za pokoj pro kočku? Hlavně, že tu má na obrázcích bíky. Ne, to jsou kočky, dobrý. Tak,
krbíček. No. O, dívej se, ty jsi viděl její zadek. No, mám ti to vyfotit a vytisknout? Mhm. Jo, dobře. Tak běž ještě k tomu krbíčku, prosím tě, na chvilku. Prosím, Šmejd chce, aby si šel ke krbíčku, ale jen tak bez jakéhokoliv jiného důvodu. Tak, běž ke krbíčku. Tak, počkej, až to dá nahoru, počkej. Tak, dobrý, to, už ti to kisknu. Už ti to kisknu, už se to kiskne. Dobrý. Ach jo. Už to máš vytisklé. Tak, teď trošku to vyhubíme, to sombrero. Paráda. Zase mi vypla natáčení. Dobrý. Kuchyně. A jak se dostaneme zase ven? Hodná holka, běž se najíst, hodná holko. Podíváme se, co to... Ona pouzuje. Ona, když chce něco koupit, tak ona pouzuje. Tak, obchod. Kolik máme? 30. Šaškovskou čepici bych jí koupil. Co je tady nejdražšího? Já jí chci koupit baletní botičky s bambulkou. O, oh, ty jsou sladoučké. A bílé kožené botičky, nemůžu něco prodat? Já fakt těžce chci... Já to fakt těžce chci, nemůžu to prodat? Záchod. Na co mám záchod v inventáři? Sfléknout, Ježíš Maria. Tak, tu máš... Tu máš žrádlo... Bert, lustiochu. Dobře. No je moje věci. No, tady máš levnou vodu, dávaj, daj si do nosu, super. Oh, super, jak pěkně papka. No to je úžasné, dřevěný kartáč. Ano, vykartáčujem ho, tak, tu máš kartáč na osla. Oh, jak září, jak září. Větší poslušnost a výdrž, tak, ještě ten ocásek a ještě tady. A ta, yeah, už je z tebe úplná pomela. Tak, zvyšuje se láska, dobrý, ještě. Ještě drž, nebo já ti tím kartáčem neplesknu po té palici. Tak, za chvilku bude plná láska, tak mi bude důvěřovat a půjde si vykoupat konečně možná. Tak, že jí to baví pořád, dát kartáčování. Užíváš si to, co, baby? No, já si myslím. Vítejte ve flagantském salonku krásy pro kočky. Vaše kočky budou... No, prostě, z černých koček uděláme bílé. No, péče o vzhled, to bude krasavec. No, to pak půjde na instož. Instagram, selfie, hashtag kočičák. Hashtag, o, hashtag. Hashtag prostě krásná kočka. Krásná lakatoška. Péče o vzhled, už tak. O zvířátku má se teď určitě parádně. Koupelná a běž do vany. No běž. Možná jsem jí měl sfleknout, proto, ne, ona prostě nechce pořád do té vany, ne! A dostat, to je prostě, to si pamatujte, dostat kočku do vany, aby šla s váma, to není nikdy lehké. To umí jenom málo kdo. Většinou jenom lidi z Prahy. No, je to tak. Kuchyně. Dobrý, dámy a pánové, já myslím, že s touhle kočkou už dneska fakt nic nevymyslíme. Ale tady se to rozjíždí, ta hudba. Ani povelí nemůžeme učit. Jo, jenom pojď. Jediný povel, co ona zná, tak je zapózuj. No. Dobrý, dámy a pánové, já si myslím, že by to pro tohle kočičí dobrodružství asi bylo všechno. A ona si líže ťapku, so cute. Takže Šmejde, co by si řekl na závěr nějaké moudro o politice nebo tak, které by změnilo svět? Dneska jsem dělal, koupal jsem venku a... Chtěl jsem motýlit. Dobrý, tak tohle bylo to moudro, takže se mějte krásně. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment a uvidíme se u dalšího videa, streamu nebo u čehokoliv. Ještě jednou moc děkuji mojí milované Haničce, že mi tuhle skvělou hru dala a mějte se krásně a čau!